Je zde někdo, kdo si pamatuje Faktor strachu, reality show, v které skupinka soutěžících musí projít několika nechutnými či děsivými úkoly, aby získali na samém konci peněžní odměnu? Přesně u této show jsem po boku Survivoru a drtivé porážky strávil své dětství. Nejlepší bylo tuto show sledovat u jídla. Ale to není teď podstatné. Pojďme si v následujících pár minutách říct něco málo o této show. Jdeme na to. Show vznikla v roce 2001 v USA pod originálním názvem Fear Factor. U nás Faktor strachu. Byla vysílána stanicí NBS od začátku až do roku 2012. Tudíž dlouhých 11 let. Ale to není celý příběh. Ve skutečnosti byl pořad pozastaven v roce 2006 po 6 sériích a znovu se rozjel až v roce 2011. Tudíž zde bylo 4roční hluché místo. Následovala další pauza a pořád se vrátil v roce 2017 na stanici MTV, ovšem pouze na jeden rok. Původní verzi převážně moderoval Joe Rogan, a to novější Christopher Brian Bridge, a.k.a. Ludacris, a.k.a. ten zrychla zběsil. V České republice se pořad vysílal na Prima Cool od roku 2009. Ano, až 8 let od vysílání v US, v době, kdy už se v US nevysílal. Vždy jsme byli a vždy budeme opozdilci. Mimo US verzi se však u nás vysílala i britská a australská. Jsou to však už roky, co pořád z Coolu naprosto zmizel. Vraťme se k pointě soutěže, kterou jsem načal v úvodu. Pointa byla lehká, 6 soutěžících, většinou 3 muži a 3 ženy soutěžili ve 3 úkolech. Osoba, co splnila všechny úkoly a zároveň v nejrychlejším čase, vyhrála. Byly zde i párové speciály. Občas bylo také více úkolů. Na vítěze čekala odměna v podobě 50 tisíc dolarů. Úkoly zahrnovaly pojídání hnusu, podvodní úkoly či úkoly ve výškách a extrémní úkoly, jako třeba skákání z auta na auto. V případě, že by mělo vypadnout všech 6 soutěžících, dostali by takzvanou druhou šanci a hráli by všichni znovu. Ale výhra by se skrouhla na polovinu. To, aby měli jistotu, že se epizoda bude dát odvysílat. Stejně tak, pokud do posledního kola projde jen jeden soutěžící, vyhrává automaticky polovinu výhry a ve třetím kole hrají všichni o druhou polovinu výhry. Opět, aby si zajistili, že se odehrají všechny 3 kola. Bylo to promyšlené, co si bude. Pořadu se zpočátku dařilo, ale popularita upadala víc a víc, což vedlo ke zmíněné pauze v roce 2006 a návrat na obrazovky v roce 2011 také nesklidil úspěch, který se očekával. Tak NBC pohřbil koncept navždy. Reboot odvysílal 2 řady a přestože se vrátil po letech a držel se převážně stejné formule, stále nebyly ohlasy dostatečně uspokojivé, což vedlo k dalšímu a zatím poslednímu pohřbení této značky. Kontroverze. Pořad jako tento jich měl kopec. Ta hlavní byla kolem druhého úkolu, kde se převážně jedli zvířata. To se nelíbilo lidem ani jejich ochráncům. Navíc po zjištění, že show nemá profesionální dozor ohledně zvířat a ani trenéra zvířat, no nepomohlo to. Objevilo se tak spoustu případů, které se řešily a stával se z toho větší a větší problém, protože přešlapů přibývalo. Zpětně jsem kouknul na pár epizod a přiznávám, že šel pořád hodněkrát za hranu a jeho zrušení bylo logické. Pořád mám však na tento pořád z dětství pěkné vzpomínky. Co vy a Faktor strachu? Znali jste a sledovali jste ho? To už je dnes vše. Potěším like, odběr a sdílení. Koukněte do popisku, je tam odkaz na Survivor kanál a uvidíme se zase příště. Čau.